Dobře, jo. Tady furt dělám naviják, někomu víš, že ty borec s tím cukru dozadu, s tím taky, že to tak silou ruky, vole, po tím šutru. Já jsem si říkal, že si musím dát na tkaníčku vždycky před závodem ten zipík. Krásně to by to. Na. Tady je Branko, jo? Okay. Byla zbytečná. No to maličko. To bylo? Přivez? Jo. Pojď, pojď, pojď. Pěkně tam. Ale bal. Nein. Reverse? Ok. Můžeš s tím zurück a tak? Já kládu. Tak teď nechci zvednou víč, protáhnout až sem. Ne, ne, počkej. Einmal reverse. Ja. Und jetzt nach vorne einschlagen. Nochmal reverse. Klatsch. Von hinten einzug. Dám asi na vinč, rovnou až sem. Tam, až tam ti to dám. Já to dám až za ten přezdový úhel, jo? Schalt stick und fahr rüber. Nein. Machst du nicht, wieso? Weil dort habe ich Angst vor dieser Bände. Ja, aber wenn es stick schalt, du fährst da rüber. Ja, ich weiß, aber... Okay. Tak schießt dann. Dobrý, můžeš, dávej. Natáhni to kolo až na to. No, no. Čas? Pojď. Pěkně. Super, super. Pojď. Větší jak monický, to je skvělý. No. Ještě. Dobrý. Tukaj rukám propina. Tady do toho. A dolů. Kurva, nos tohle místo, ty vole. Já jsem tady vypadl. No my jsme tady, vole, vypadli jsme všichni, vole. Takže jsem měl... Když jsem měl tady, když jsem měl dolů, tak všichni jsme tady vypadli. A ty jste tady dávali docela pohodu, to jste takhle si najeli. Na vijáku tam, kde se na viják stojí. Dávej. A úplně na pohodu se prostě prvnou. Já ho dám až tam, jo? Ať to máš, jak my. Hodíme se o dvě. Jdeme, šáno by to hodí. Ať máš jistotu, kdyby náhodou. No, jedu sem, jo. Tady tak dolů. Jestli to švěkně, ale se pítne. Kde nedá, ovpět. Můžeš. Vládu asi vadit tam. Nezmokne. Pojď trošku něco Opla. A něco tady se zakouřilo. Něco se zakouřilo, Radku. Jo, něco tam zakouřilo. A jede to nebo nejede to auto? Počkej, já musím... Reverse. Urbiň to. Bacha, levé přední je úplně zajebané. Menš, lokomachy.
Ich bin zurückgefahren ein bisschen. Ono to třeba jenom tak jako mělo slabou chvilku. Okay, chvilku. Neodešel senzor, vole. Senzor odešel. Že? Mně to auto nejede. Dopředu nic? Nic. Kaput. Pětný chmer. Ty vole. Kouřilo se z toho. Zakouřilo se. Zakouřilo, no. No, tak jeď. Počkej. Počkej. Hele, taky jakoby proskoč a sjet si k nohám. Smrdí to jak a když se protáhne ještě touhle brankou aspoň. Bys mohl dostat na mě, co? Ale si to nejde dopředu. Dopředu vůbec nejde Radku. Nejde vůbec dopředu. No front movement. Keine Bewegung. Takže... Počkej, já tady ještě projedu tuhle branku. Kann ich durchfahren dieses Tor? Jo? Jo, to se počítá. Proskoču dolů, ale když ti to nejde dopředu. Povoluju vinč. Tak to zvinčuj dolů. No, vinčuj se dolů, Radku, jak máš. Aspoň jedno. Ono se sklepe, ono se sklepe. Dobrý. Clean. Konec. Počkej. No. Keine Bewegung.